Už to mám, už to mám. Fandor obsal vedlejší kupé a teď vím proč. Protože on unesl profesora Lefevra. Totiž Fandor není Fandor. Ale je to tak, Fandor není Fandor. Ale je. Proč to už máte dlouhý vedení? Fandor je Fantomas. Fantomas nosí Fandorovu hlavu. Zase si mění masky jako loni. Teď zrovna má Fandorovu. A zatímco my se tu dohadujeme, sedí v jídelní poze a baští. To ne, pane. Pane komisaři, já bych vám to vysvětlil. Ne, tak tam mě Romero mluvit. Profesor Lefebvre je vlastně Fandor. Ne, Fandor je Fantomas a Fantomas je žubu. Zatkněte ho, je tu Fantomas. Okamžitě ho zatkněte. Zastavte vlak. Je tu Fantomas. Promiňte, pane. Pane. Zatkněte ho, je to Fantomas, dělejte něco. Zatkněte ho, je to Fantomas. Komisař je zaschytil rapel. Vypadá to tak. Au! Fantomas, je to Fantomas, zatkněte ho, je to Fantomas. Tentokrát si prohrál, odhalil se tě Fantomasy. Dej sem tu masku, dej sem tu masku. Zbláznil se.